Především v tom, že naši zákazníci mají snazší volbu výběru, s kým půjdou do nějakých obchodních vztahů. Tím, že jsme takto oceněni, je to pro nás závazek jakýmsi způsobem, abychom i nadále prostě pro zákazníky odváděli perfektní práci na prosté kvalitě v dobrých cenách. Do budoucna počítáme, že budeme stále usilovat o to, abychom měli co nejvíc kvalitních, řekl bych, spokojených zákazníků, protože to přináší potom další zakázky. Dobré je, když se zákazník orientuje především také podle toho, jak dlouho ta firma na poli obchodním působí, jaké má za sebou reference, a to je asi tak to nejdůležitější, o čem by ten zákazník se měl přesvědčit dřív, než uzavřet nějakou smlouvu o dodávkách. Na tomto stánku máme samé novinky, které vyznačují se především tím, že mají vynikající parametry z hlediska energetické úspornosti. Máme to od zahraničního dodavatele, s kterým leta spolupracujeme, a dá se říct, že to jsou špičkové výrobky, mající vrchol v Evropě vůbec. Máme takové krédo a říkáme energickým krokem k energetickým úsporám. Protože před námi jsou zcela jistě období, kdy se budou zdražovat a zdražují se veškeré energie, což má ve svém důsledku také ekologické dopady, a proto se věnujeme především tomu, aby energie byla co nejefektivněji vyráběna z obnovitelných zdrojů.